Ahoj, Kišem. Jsem zde. Zdravím. A počkám, až uvidím, že se někdo zase připojí třeba. Takhle se natočím, ať tam není vidět ten bordel, co tam má koblih náš v pelechu a vedle pelechu. A jinak přeji krásný den, krásné odpoledne. Já jsem to musela přehazovat dneska. Původně měl být stream ráno, ale nestihla jsem to. Musela jsem zařizovat asi něco kolem naší stavby, takže to nešlo přesunout, tak jsem přesunula stream, tak jsem zvědavá, jestli v tuto takovou zvláštní, že jo, hodinu, dvě hodiny odpoledne, jestli vůbec se z vás někdo připojí, děvčata. To jsem zvědavá, protože je mi jasný, že to není ani ráno, ani večer, takže máte třeba rozjeté své akce, své věci. A takže když tak, už jste tady, holky, ahoj. Já mám baterku. Ahoj, holky, zdravím všechny. Zuzko, Vendulka. A takže předpokládám, že vidíte, slyšíte. A jestli máte nějaký dotazy, tak šup sem s nimi. Ať Hej, Peťo. Ahoj. Ať můžu se o něčem rozpovídat. O něčem, co vás zajímá. A než přilítne nějaký přifrčí nějaký dotaz, tak bych vás chtěla pozvat, ale to už určitě víte, na pobyt, relaxační pobyt se mnou v Krkonoších v lednu na víkend 26, tady mám, já si to nemám, to 26 až 28 leden vás zvu na Tetřeví boudy v Krkonoších, kde jsme, ahoj, holky, Miruška, Verča, ahoj, kde jsme byli s Lukem letos na Duvče a úplně mě to tam jako nadchlo. Je to nádherný místo, má tu krásnou energii tam, je tam nádherný výhled a přestože to má furt takový ten ráz té chalupy, správný horský, tak i ty pokojíčky jsou takový jako, když to řeknu, obyčejnější, taková roubenka. A tak přesto potom se tam otevírá úplně luxusní wellness a luxusní restaurace s naprosto dokonalým jídlem a bohatou snídaní a večeří. A ještě ke všemu jsem tam pak nakoukla do nádherný tělocvičny až úplně nahoře v podkroví a úplně mě to tam prostě rozsekalo, že jsem si říkala, tak tady bych chtěla uskutečnit svůj první jako vlastní pobyt s Danulkama. A je to jenom pro 10 z vás, protože chci se vám všem věnovat, nechci mít hlavu jak pátrací balon, ale to ani nejde o mě, ale jde o to, že když pak je vás jako hodně, tak já nestíhám prostě se vám všem věnovat a každá máte určitě nějaké otázky, dotazy, nějaké své starosti, se kterými byste rádi pomohli a já prostě nejsem schopná. Si myslím, že těch 10 lidí je můj takový strop, abych byla schopná vám všem jako nějakým způsobem pomoct, poradit. A aby jsme to prostě za ten víkend zvládli. A v plánu jinak je tam prostě cvičo, který budu mít několik variant a bude to prostě podle toho, jak se budeme zrovna cítit, jak budete chtít, můžeme si dát do těla, ale můžeme se klidně jenom protahovat, můžeme si třeba zacvičit i nějakou jógu. A zároveň je tam i posilovna, ale takže jsem si říkala, že by to byla dobrá příležitost ukázat vám třeba, jak cvičit v posilovně, co třeba jsou, tam jsou takový ty základní stroje, jo, ale co třeba je dobrý jako zařadit do svýho běžného života a co třeba je zbytečný v té posilovně absolvovat a hlavně taky říct nějaký základy o tom, jak používat ty stroje, co se týká nějakého držení těla, zase dýchání a tak. Takže to tam je určitě v plánu.
A pak je tam krásný wellness a mám pro vás připravený nějaký rituály a překvápka. A když to vyjde, když bude hezký počasí, protože věřím, že bude sníh, a hodně sněhu asi, tak když nebude nějaká chumelnice a to, tak si můžeme tam vyjít na procházku, kousek na vedlejší chaloupku, tam třeba na oběd a prostě udělat si to takový hezký. Trošku se i nějak jako opečovat a napojit se na to tělo, protože dost často mi, že jo, chodí jako od vás dotazy. No, ty říkáš, poslouchejte svoje tělo, a kdybych poslouchala svoje tělo, tak zblajznu celý špajs a musím si dát to a to a jenom bych spala třeba, jo. A tak, jak to má jako udělat, jako co to je, napojit se na to tělo, tak to bych jako chtěla v tom lednu nějakým způsobem s vámi probrat, nějakým způsobem to zkusit tam společně, co to znamená vlastně napojit se na to svoje tělo, aby jsme ho začali vnímat a vnímat nějaký ty signály, co nám říká. A tak, takže to je v plánu na leden na té Třeví boudy 26-28 a budu ráda, když vás tam uvidím. A no, přihlašovat se můžete ve členství, anebo nemusíte být ani členky. A je to dančavideo.cz/srazy, tak to je i pro veřejnost stránka, tak se tam můžete přihlásit. Tak, Tančí, teď mám chvilku členství pauznuté, rekonstrukce v bytě, ale už nechci hubnout si zpevňovat, formovat, jsem v pátém plánu, pokračovat dál nebo si vybrat konkrétní plány a jet podle nich. Snad jsem to napsala srozumitelně. Zuzí, můžeš jet určitě dál. Ono, nemyslím si, že by se nějak ještě jako extrémně hubla, protože ty plány jsou samozřejmě jako dělaný jako v kardiu, aby jste byli víc v té tepovce, abyste se dostali na nějakou váhu, na kterou chcete. Ale nemyslím si, že by to šlo pak jako do extrému a když se dostaneme na nějakou naší rozumnou váhu, tak pak už je to většinou o tom zpevnění. A pokud by se nám jako stalo to, že bychom jako hubli víc, než si představujeme, tak je to o tom, že si můžeme dopřát třeba trošku víc toho jídla, že jo, jako tý bašty. Můžeme si i třeba víc zahřešit, i když vás tomu teda nenabádám, jako jo. A říkám, nemyslím si, že je potřeba bát se toho, že by to hubnutí bylo nějaký extrémní, nebo si tam zařadit víc třeba odpočinku, víc si prostě zvolnit to tempo. A můžeš pokračovat až do toho osmého plánu klidně, nebo kdyby ti jako přišlo, že ještě furt jako hubneš, tak můžeš při nějakým posilování začít používat třeba činky, nějaký jednoručky, lehoučky, kilovky, nebo že vzít si pět lahve do rukou, nebo i do nohou a můžeš cvičit s tím, aby jako ti víc šly třeba ty svaly nahoru a tím pádem si nebyla prostě vychrtlá, když to řeknu. nebo si můžeš prostě přeskakovat, jak se ti bude líbit, co zrovna, na co budeš mít náladu, co si budeš chtít zacvičit. Je to úplně na tobě. Takže můžeš klidně prostě pokračovat dál. Protože opravdu všechny ty plány jsou i jako posilovací a mám i spoustu jako členek ženských, který nechtějí vůbec hubnout od začátku a chtějí jenom zpevnit a taky se jim jako to hří, prostě zpevňují tu postavu, protože jakýmkoliv cvičením tak se vlastně ty svaly posilují a zpevňují se. Takže říkám, nemusíš se bát toho, že by to šlo do nějaký vychrdlosti. Já si myslím, že každý máme nějakou hranici, kam prostě se dostaneme s tou váhou a většinou níž už to prostě jako nejde. Nebo se musíme jako hodně snažit, aby jsme se dostali dolů. Takováhle moje hranice třeba je při mých 170 cm, tak moje hranice je 58 kg. Tam, když já se jako dostanu, tak níž už jako to už musí fakt jako bejt. To bych se musela strašně držet a opravdu makat úplně jak zběsilec. A nejlépe teda bez zátěží, protože jakmile já si vemu zátěž, tak mi jdou nahoru svaly, takže zároveň i kila, takže ono to fakt není o těch kilech, jako. No a když se dostanu pod 58, tak je to pak většinou spíš nějakým stresem a nervama,
kdy přestávám jako jíst, a nebo respektive jím minimálně, protože mi ze všeho blbě, když já mám stresy, tak většinou nejím, takže se mi pak hubne dobře. Ale ono to pak samozřejmě zase vyskočí okamžitě nahoru, kdy v ten moment, kdy začnu normálně fungovat. A takže třeba vím, že jako po ten první rok vlastně, na první Matějový narozeniny, tak jsem měla 53 kilo. A to už bylo teda jako na hranici, už jako všech mých jako možností, no. To bylo hodně špatný, už jako, to už říkala i moje maminka, už se mě fakt bála. A tak tam to bylo o obrovským výdeji, žádným spánku a jako jídlo, který já jsem do sebe dostala, tak byl tak jako kefír a možná nějaký polomáčený sušenky na přežití, jako jo. Takže to bylo jako, a jinak jsem makala vlastně na té naší kdysi farmičce v horách a s Matějem pořád na nohách, no. Takže to bylo peklo. No. Míška. Ahojky, Míško. Ahoj, Dančo, ráda bych tě poprosila o radu, jak upravit jídelníček po užívání prednizonu, zánět štítné žlázeny. Přibrala jsem okolo 10 kilo, pořád mám velký hlad a jsem vyčerpaná bez energie. Moc děkuji. Tam... Přemýšlím. Já jsem měla holčinu, moji spolužačku z gymplu, která mi přišla cvičit. Vždycky byla taková kulička, jako fakt vždycky. A jako když jsem teda viděla to ten styl stravování už v té škole, tak jako bylo jasný, že je kulička. To byly samý bagety a sladký pití a tak, takže a žádný pohyb. Takže tam to jako nebylo zbytí. Nicméně pak mi přišla do fitka vlastně po strašných letech, že bych chtěla se sebou něco udělat už. A začala vlastně používat kalorické tabulky, ale to chci říct, měla problémy se štítnou žlázou. Chodila do nějaký tý poradny, že jo, kde jí prostě pan doktor říkal, ať je ráda, že je ráda. A že je to vlastně docela dobrý těch jich nějakých, nevím kolik, asi 85 kilo, ale ona byla prcek, jo, asi 160 cm. Takže ať je prostě ráda, že je ráda a že co by jako chtěla, když má problémy se štítnou žlázou. A to je tak jako celý. No, a že může být ráda, že je jinak zdravá. No a... A že vlastně, jo, a že to jako lepší nebude, protože prostě je problém s tou štítnou žlázou, tak to prostě lepší nebude a hotovo. No a tak jsem jí ukázala nějak, jak se začít jako hýbat. Nějak jsme chvíli, jako nedlouho jsme spolu cvičili. Ukázala jsem jí kalorické tabulky, jak fungujou. A no, vidíš, jsou ty doktoři moji. A jestli někdo napsal nějaký tabulky, tady ty rady speciální. No a ona si pořídila domů teda ten eliptický trenažér, takový ten s tím houpavým takovým běhacím pohybem, protože jako neměla ráda sport, nikdy se pořádně nehýbala, tak aspoň ten trenažér. A já jsem jí ukázala nějaký základní jako zpevňování a tak a s balónem, hodně jí byl balón. A zašla používat jenom kalorické tabulky, jenom si tam prostě nastavila to, co měla za cíl, že jo, tak jak fungují kalorické tabulky. Začala si psát jídlo a každý den vlastně běhala na tom eliptikalu. Já nevím, začala třeba na 10 minutách, protože fakt jako neměla vůbec ani fyzičku. Jo. Postupně se dostala na nějakých 30 minut, pak 40 minut. Pak to začala prokládat vlastně tím mým cvičením jako s balónem a tak. No a za, já nevím, plácnu půl roku vytřela panu doktorovi zrák, jo. A on se jí ptal, jak to udělala. A je z ní krásná holka, jo. Asi tak po x letech, jako asi, je to, že to blbý, když to takhle řeknu, ale tak asi poprvé v životě, jako se cítí dobře ve svém těle. Už od dětství byla kulička, takže od dětství jo, gény a takovýhle věc. No, takže je z ní krásná holka prostě v nějakých 38 letech. Takže tím chci jako říct, že prostě jasně, ten zdravotní stav, ta štítná žláza,
hormonální léčba, já nevím, co všechno, můžou být překážkou. Stejně tak antidepresiva a další prostě jiné látky, které můžou zavodnit tělo. Hlavně ono je to dost často o tom zavodnění. Antikoncepce třeba, že jo, taky. Tak je to prostě o tom, že může to být překážkou, může to být na obtíž, může to způsobit to, že to všechno bude jako třeba pomalejší nebo obtížnější, ale nemyslím si, že by to byl konec světa prostě, tak jak říkají doktoři. To je můj názor, teda mám jako nějaký důkazy už jako živoucí kolem sebe, takže to tak je. A zase je to teda jenom o tom, jak si to nahráme do té hlavy, jestli teda přijmeme tu jeho verzi, toho pana doktora, nebo jestli si prostě řekneme, já na to prdím a prostě já jdu do toho a prostě pojedu. No a to, že máš pořád hlad, že nevíš, jak máš vlastně jako jíst a jsi zároveň vyčerpaná bez energie, tak je to dost možná i o té skladbě toho jídla, skladbě toho jídelníčku, kdy do sebe dostáváš třeba prostě jídlo, který není tak výživný. A doporučila bych se zaměřit na tu jako pestrost toho jídelníčku. A tím chci říct, že úplně bych třeba neupravovala nějak jako, nebo pomalu bych skrouhávala třeba porce, ale fakt jako pomalu. Ale zaměřila bych se na to, aby to bylo co nejpestřejší, aby si do těla dostala všechno možný. Takže od prostě, že jo, zeleniny, zelenina, ovoce, samozřejmě zařadit fakt nějaký ořechy, semínka. Prostě to jsou všechno takový všeobecný radiholky, to si vygooglíte úplně všude. A když třeba dáš do těla víc bílkovin, tak třeba nebudeš mít tolik hlad. Jo, že když, já nevím, jasně dá si člověk plácnu prostě, někdo má třeba hlad jako po rýži, jo, třeba můj manžel Luky, že jo, ten když si dá jako k obědu prostě rýži, tak za půl hodiny má hlad a řve hlady, jo. Já to třeba takhle nevnímám, já to tak nemám. Ale když si k tomu dá prostě nějaký velký flak, že jo, teda masa, tak ho to jako zasytí, jo, nebo prostě dostat do sebe víc bílkovin, třeba klidně i rostlinných, jako jo, tím nemluvím o tom, že by si měla do sebe cpát maso, to ne, ale zařadit víc těch prostě bílkovin, víc třeba vajíček na všechny možný způsoby, víc sýrů, já nevím, nějakého tofu a tak, nebo šmakouny, prostě tadyhle ty rostlinní verze, a udělat to prostě jako pestrý, aby to tělo dostalo ty živiny, které potřebuje. Proto třeba proto nemáš hlavně energii, jo. Protože tam možná doplňuješ nějakýma rychlejma cukrama, možná nějakýma, já nevím, sušenkama, sladkým nápojem nebo tak. Prostě a to prostě dělá ty strašný výkyvy, že jo. Kdy prostě hodně cukru, pak to spadne a člověk je unavený, vyřízený. Ale když se dostaneš na nějaký rozumný jako potraviny, tak se ti to prostě nebude takhle jako hýbat, kývat. A je to prostě dobrý udělat to jídlo co nejpestřejší i v té jako otázce jako rostlinné stravy. Teďka pro mě začala sezóna klíčků, vidíte třeba na Instagramu, že klíčím semínka, všechny možný, hrášek, čočku, řetkvičky, nějaký řetkve, alfa semínka, prostě všechny možný semínka. A to obsahuje neuvěřitelné množství látek, vitaminů, enzymů. Zároveň je to prostě dobrý pro naše střeva. A když budeme mít rozmanitější tadyhle tu rostlinnou stravu, ať už prostě víc semínek, různých druhů semínek. Nemusí to být ve velkém množství. Nejde o to vzít si prostě půl kila mandlí a sníst je. Ale jde o to vzít si hrstičku, já nevím, tři mandle, tři kešu oříšky, tři vlašáky, na chleba si s tím třeba humusem, který je z cizrny, další rostliny,
tak si dát prostě řetkvičkový klíčky a přikousnout si k tomu papriku. Jako. Tak tadyhle ta pestrost jako je pro to tělo strašně důležitá, pro ty naše střeva, aby začaly nějakým způsobem normálně fungovat a vysílat ty střeva správný signály, co to tělo potřebuje. A nebude potom třeba ani tolik velký hlad, protože opravdu to tělo dostane ty živiny. Takže když se mluví jako o pestrosti stravy nebo o zdravé stravě, tak je to víceméně všechno o té pestrosti. A tu pestrost do toho těla dostaneme, pokud budeme jíst jako v menším, jo? Protože přesně není to o tom si sednout a najednou sníst prostě hromadu něčeho. Nevím, hromadu prostě rýže. Ale když by ta rýže byla třeba namíchaná ještě s čočkou a nebo s hráškem, jo, kukuřicí, no, tak už je to samozřejmě zase něco jiného. Jo. Takže to je to, proč míváme takový ty jako vlčí hlady a proč jsme bez energie, protože není ten jídelníček jako pestrý a řešíme to prostě rychlovkama a třeba pečivem, že jo, když teď jsem taky řekla jako chleba, ale tak na, třeba na kváskovém chlebu žitným a to na tom není nic špatného za mě teda, jo. Ale pak prostě to lítá, jo. A můžeš zkusit taky třeba ty kalorické tabulky. Jako, víte, že já osobně nejsem jako na počítání kalorií, ale sama ty kalorické tabulky doporučuju všem pro začátek, abyste si začali nějakým způsobem uvědomovat, kolik čeho sníte a co vlastně to je, co do toho těla dáváte, protože prostě většina lidí neví, co jsou bílkoviny a co je vlastně jako, nebo který potraviny jsou, obsahují bílkoviny, který obsahují sacharidy, co jsou tuky a jsou tohle zdravý tuky nebo špatný tuky, jo, tak to vlastně většina lidí fakt jako neví. A za mě je to prostě super jako učení se přes ty kalorické tabulky tadyhle ta věc, takže stačí prostě používat třeba chvíli. Já nevím, měsíc si tam prostě všecko psát a teď najednou zjistíš prostě, tyjo, já jsem si dala tohle ke snídani, tohle k oběru, dobrý to, a už jsem to přešvihla, jako, že už mám hodně těch sacharidů, jako fakt. Jo, prostě, no a teď jak to teda nahradím, no tak teď to prostě, a tak si to člověk tak jako testuje a vlastně se tak jako učí, kolik zhruba toho by mělo být. A jenom pozor na to, vím, že úplně pro začátek, já už jsem teda tam dlouho jako nebyla v těch kalorických tabulkách, ale dost často mi ženský píšou, že je tam nastaveno, když vlastně člověk jako redukuje, tak jsou tam zvedlý bílkoviny a jsou tam na 2 gramy na kilogram denně. Tak to jenom upozorňuji, že je moc za mě. Za mě je to fakt moc, je to zbytečný. Ono jako není, že by to mělo vyloženě tělu uškodit, to zase nemůžu říct. Ale pokud by to bylo dlouhodobě, tak ano. Ale stačí prostě se dostat na gram až gram a půl bílkovin na kilogram tělesné váhy. To znamená, když vážíš 50 kilo, tak 50 gramů bílkovin denně by si měla minimálně přijmout. Jo? A podle toho prostě vzorce jako fungovat. To se tam všechno v těch kalorických tabulkách nastaví. Takže myslím, že tam v základu jsou, co jsem slyšela od ostatních, 2 gramy, což by znamenalo teda až 50 kilo, sněz 100 gramů bílkovin, je to zbytečně hodně. Jo, takže tam, jenom aby si to neměla nervy, protože většina lidí to ani jako nezvládne do sebe dostat a tak není to úplně nutný a v dlouhodobém horizontu by to mohlo být až jako nezdravý. To už je to taková kulturistická dávka, kdy už pak jako jsou zbytečně třeba přetěžované ledviny. Jo? Takže to není nutný. A říkám, a je to prostě o tom, že si člověk jako zjistí, jo, a teď prostě dobrý, dám si tam nějaký sport, třeba, že byla jsem hodinu na kole, dám si tam kolo a teď už vidíš jako takovej ten plus minus, jo, takže já jsem teda snědla tolik a ono to má tolik a teď jsem teda jenom, ale takhle málo se hýbala, ty vrdě, jo. A vlastně takhle se to tak jako dostat do toho podvědomí a naučíš se, co je vlastně jako dobrý příjem a dobrý k tomu výdej, jo, a prostě můžeš s tím takhle hrát, že jo. Jsou prostě ženský, který tím, co stačí chvíli, hned jim to docvaká, prostě řeknou si ty jo, fakt, že jo, takhle dobrý, tak to chápu prostě. A pak jsou ženský, který nad tím nechtějí vůbec přemýšlet a je to v pořádku a jedou prostě ty kalorické tabulky
doživotně. Prostě pojedou pořád, pořád si tam budou zapisovat. Třeba je to i baví, jo, to je další věc. A pak je přeci jenom, že mají takovou tu jistotu a že se večer podívají jako, ty jo, no už mám přešvihnuto, tak teď nebudu mlsat, tak až zítra, jo, jakože, anebo naopak, ty jo, dneska tam mám ještě volno na ty sacharidy, ještě si můžu dát něco dobrýho, jako jo. Takže v tom jsou ty kalorické tabulky opravdu za mě úplně jako jedinečný a super. A proto i já je jako v tom členství doporučuju na začátku všem, i když vlastně se podíváte na moje sacharidové vlny, tak tam prostě hnedka si najdete, že ať si to píšete do kalorických tabulek, takže za mě v tom jídle, abyste se tak jako zorientovali. Takže to je jako, co se týká toho nějakého množství těch živin, je to super. A zároveň, ale aby právě člověk jako, protože víš co, ty kalorie můžeš a sacharidy bílkoviny můžeš nazbírat i jako nezdravým jídlem, i tělu neprospěšným jídlem. Takže pak je tady ta další věc, kdy potřebujeme se zamyslet nad tím, co jíme, v jaký kvalitě a jestli to máme dost jako rozmanitý. Jo? Takže říkám, v menším množství se snaží do sebe dostat třeba víc jako druhů, prostě hlavně teda ty rostlinné stravy a udělat si to tak jako pestrý, nezapomínat na luštěniny, nezapomínat, já nevím, na jáhly, na třeba prostě na, když nějakou kaši děláš, tak aby to nebyla furt jenom třeba krupicová nebo pořád jenom kukuřičná, ale zkusit občas šáhnout po pohankový, i když třeba to není úplně ono, ale tak jednou za čas jí dát, aby prostě opravdu tam byla ta pestrost, protože to ty naše střeva jako hodně potřebujou a i to naše tělo, protože každá ta rostlina vůbec něco tak samozřejmě obsahuje něco jiného. A všechno to je tělu víceméně prospěšný, jo. No a pak ten pohyb. A to je prostě základ za mě, vždycky je pohyb základ, protože já jsem živoucí důkaz toho, že i když budete prasit, tak když se budete dostatečně hýbat, tak můžete jíst naprosto cokoliv, jo. A čím méně se hýbu, tím méně si můžu dovolit si dát třeba k večeři kachnu s knedlíkem, že jo. Ale když se hýbu, tak proč ne? No, ale pak je tady prostě další ten aspekt té psychiky, kdy vlastně je to, že ten doktor ti prostě něco řekne a ty to přijmeš, že to tak je a necháš, vlastně přijmeš to za vlastní a jakmile si to tam prostě nahraješ do té hlavy, no tak to tak prostě bude, no. A nebo si můžeš říct, že mu prostě ukážeš a vytřeš mu zrak, stejně tak jako ta moje spolužečka, že prostě i když budeš jíst jakýkoliv pilulky a tablety, tak to prostě půjde. Takže i to vlastně je tam jako strašně důležitý, jak si to člověk nastaví v té hlavě. A když se prostě tím nenecháš jako ovlivnit a nenecháš si to tam do toho podvědomí prostě nasáčkovat, tak by to mělo fungovat, no. Samozřejmě pak je tady spousta i dalších zase věcí, jo, jako psychických, a to už je pak zase jiná kapitola, no, sama pro sebe. Kdy jsem i zrovna teďka sdílela takovej hezkej post na Facebooku, jako u sebe, a říkala jsem si, že to dám do skupiny a zapomněla jsem na to. A tam to bylo krásně shrnutý a vlastně byla ta promluva jako proč si tlustá, jako jo, přímo. A bylo tam právě rozebraný to, ta psychická stránka věci, jo, kdy prostě od malička ti říkali to a to, a od malička si přijala roli tu a tu, a furt si nebyla dostatečná, a furt si nebyla taková a maková, jako ostatní chtěli, jo, a tak. A teď prostě se to tak nabaluje a nabaluje a nabaluje a nabaluje, až se to nabalí hodně. No a pak je zase potřeba to začít odbalovat pryč, ale to je ta práce s tím, s tou psychikou a s tím vůbec svým nějakým pracovat na tom svým jako seberozvoji tady tím směrem, no, po té psychické stránce, tak pak je to jednodušší samozřejmě to hubnutí. No, ale říkám, to je zase úplně někde jinde. Tak, Zuzanka, super, Čínky, děkuju moc. Není zač. Anička. Ahoj, Dančo, prosím o radu, čím nahradit cvičení na velké míči, jelikož si ho teď nemůžu pořídit, děkuji za odpověď.
Aničko, cvičení na velkým míč si můžeš nahradit jakýmkoliv cvičem. Jakože není nutný cvičit na velkým míči, když ho prostě jako nemáš, tak tam jakože jo, samozřejmě v plánech je ten balón, je tam na něm cvičení, ale můžeš to vždycky přeskočit a vybrat si nějaký jiný místo toho, nějakou třeba jinou desetiminutovku, anebo můžeš jít do bonusových videí, kde je zdravotní cvičo bez balónu a může si tam vybrat místo toho nějaký jiný zdravotní cvičení nebo třeba i protahování. Jo, tam jako můžeš, není prostě vůbec nutný jako ten balón používat. Stejně tak není nutný, když je tam jakýkoliv jiný cvičení s nějakou pomůckou, kterou vy nemáte, ať už já nevím, s gumičkou nebo já tak jako moc těch pomůcek, že ho nepoužívám, abyste právě nemuseli toho moc kupovat. Takže většinou je tam gumička, ten balón, overball, ale nemusíte vůbec nic z toho dělat samozřejmě. Můžete vždycky to video přeskočit a dát si nějaký jiný, nebo jenom prostě buď do těch bonusových videí, anebo si najít na YouTube, že jo, na mém kanále desetiminutovky, co tam jsou, na hubnutí nebo zdravotní cvičo, cokoliv, prostě si vybrat místo toho můžete. Jo, takže to si nelámejte hlavu a tyž samozřejmě spousta lidí ani nechce cvičit na balónu nebo s nějakýma pomůckama, takže to je v pořádku. Mám plnou pusu aftů, ty vole, holky. Takže Luky mi nakoupil rybís, já miluju, že jo, rybís a vůbec všechny tady ty bobule. Sehnal přes rohlík rybís a ten je taky selej. A vždycky se mi zaftuje celá pusa, takže mi to všechno hrozně bolí. Moc vitaminů asi. Sonička, ahoj Soní, ahoj. Ahoj Dančí Danulky, teď koukám, že jsi živě v mém mobilu. Tak děkuju a všechny moc pozdravu a všechny dnes objímám, kteří své nejmilovanější v nebi máte. No, jsou ty dušičky. Tak jdeme dál. A Verča. Danuš, jak nejlépe nastartovat metabolismus? Verunko, tam to má každý jako jinak. Já si zase nemyslím, že by existovalo něco úplně něco jako prostě tohle sněs a ono se to nastartuje, nebo tohle udělej, ono se to nastartuje. Tam já jsem to vlastně tady jako rozebírala v nějakém streamu předchozím, že jsem si vlastně uvědomila, že jako já celkově mám jako rychlý metabolismus, nebo takhle jsem označována, nebo mohla bych se tak, nebo já nejsem zase, abych se tak mohla označit, že mám rychlý metabolismus. Soudě podle toho, kolik toho můžu sníst a podle toho, jak stále vypadám, i když toho tolik sním. Ale na druhou stranu je pravda, že já prostě opravdu mám jako fakt, nebo vždycky jsem měla jako obrovský výdej. Ať už po fyzický nebo po psychický stránce, prostě ten výdej je veliký. Na běžného smrtelníka až moc někdy. Ale co jsem si vlastně uvědomila, tak je to o tom, že jsem si vlastně začala jako zvažovat to, že do mýho běžného života už od malička patří takový vlastně tři takový základní jako věci, což je černý čaj, každodenní pití černého čaje, později teda přišlo kafe a třetí věc je ostrá jídla. Já jako miluju prostě ostrá jídla. Už jako od malička. A takže vlastně si jako vždycky říkám, že mám jako rychlý metabolismus asi od přírody nebo poděděný, nebo já nevím. Ale pak jsem se nad tím zamýšlela, že vlastně mám tadyhle ty věci k dispozici už jako od raného dětství a jsem na to prostě najetá navykla a patří to do běžného mýho života. Takže kdo ví, co je, stojí za tím rychlým metabolismem, jo? To bych se musela nechat prozkoumat někde nějakými odborníky.
Ale tím chci říct, že si myslím, že to může být tadyhle ten způsob, jako jak třeba na to. Takže nemůžu ti jako radit, prostě pij hektolitry černého čaje a začni si prostě dávat čili do všeho, co najdeš. Ale může to tak být. Zrovna jsem si vzpomněla teďka, jak jsme byli se Soničkou na podpoře té Kristýnky na Nordic Walking, tak tam jsem byla úplně v přímém přenosu živoucím důkazem toho, jak vlastně jsme si tam sedli do restaurace a po jídle, po té kachně, nebo co jsem to tam spucovala, tak jsem si dala malý preso, piccolo, jenom prostě fakt jako na chuť, protože se snažím odbourávat mlíko ze svého života, protože už mi fakt dělá dobře. Tak se učím pít a tak si dávám maličký kafe a během asi 5-10 minut, co jsem to kafe vypila, tak mi zašly hlásit hodinky, jestli jsem v pořádku, že mám jako vysokou tepovku. A vlastně měla jsem nějakých 120 tepů za minutu. Jo, v sedě, po jídle, v klidu, po pohybu, kdy už jsme jako hodinu seděli, tak mi hodinky hlásily, jestli jsem v pořádku. Takže mi prostě běžela tepovka na maximum, ani jsem to nevnímala, jenom díky tomu kafi. Takže, a to je vlastně věc, kterou já dělám denně, že jo, úplně normálně. Takže piju normálně kafe, piju černý čaj a to, že třeba fakt jako litr a půl až 2 litry denně, bez cukru, teda bez ničeho. A říkám, a mám ráda ta ostrá jídla, jo? Takže to je jako ideálně pro mě každý den do sebe něco ostrého, ať už jsou to, já nevím, prostě, že si fakt jako chalapeno papričky dávám do všeho možného, anebo mám ostrý koření, různá ostrá koření, takový ty směsi, třeba čarodějka je výborný koření pro mě, tak z těch kusků, když si dělám, nebo cokoliv prostě tak, kam se dává koření, tak já si to vždycky dělám ostrý. Jo, takže to může být jeden ze způsobů, jak ten metabolismus nastartovat, anebo to tam pak dostat vlastně nějakou jinou alternativou, pokud člověk nemá rád ostrá jídla. Ale můžeš teda využít pak jako formu třeba nějaký ten spalováč, který obsahuje, že jo, zrovna třeba fakt ten Fatal nebo Granát, co jsem měla, tak tam to je založený na kofeinu, zeleným pepři a teda kajenským pepři a na čili papričkách samozřejmě a třeba kurkuma. Jo, i teďka zrovna nedávno jsem zveřejňovala článek o kurkumě, která vlastně taky krásně nastartovává metabolismus. Takže myslím si, že jako můžeme hodně udělat tou stravou, hodně můžeme udělat tady tím kořením, jakýmkoliv, když prostě to jídlo si dělám a je jedno, jestli jako hodíš na pánvičku maso nebo tofu, ale záleží, v čem to bude okořeněný. Jo? A čím jako víc tadyhle z těch pomocníčků formou prostě kurkumy, zázvoru nebo pepřů, čili nebo pak samotných čili papriček, tak to může určitě jako hodně pomoct. A že to tak člověk prostě říkám nasadí do toho běžného života, pak určitě je dobrý zkusit nějakou, jak právě mám v e-shopu maču, třeba to je vlastně zase zelený čaj, forma zeleného čaje, tak to taky jako úžasně ten metabolismus si myslím nastartovává, protože to taky na sobě vždycky cítím, když si jídám, že se něco děje, že opravdu jako jedu a je to zase úplně čistě přírodní věc, je to v podstatě teda čaj. Nebo nastartovává, pomáhá i třeba s tlakem, s metabolismem, pomáhá třeba čaj, který se jmenuje puer, jestli znáte, který je teda jako, já ho nedokážu pít, je to pro mě jako něco nechutného, ale tak třeba zase každodenně zařadit tady ten čaj puer. No a pak samozřejmě ten pohyb, protože jde to prostě ruku v ruce, musíme se hýbat. A čím více budu hýbat, tím víc to, jakoby ten metabolismus prostě pojede, protože se prokrvujeme. Jo, vlastně ten pohyb, co vlastně i ten metabolismus a vlastně to je ze všecko, jako fakt, když teďka úplně shrnu vlastně, aby vůbec bylo tělo zdravý a nějakým způsobem teda štíhlý a hubený, to teďka se mi teprve skládá jako úplně nová myšlenka na Nobelovu cenu. Jako jo. Takže
aby vlastně to tělo bylo zdravý a funkční a zároveň třeba štíhlý, tak musí být prokrvený. O tom to celý je. Cokoliv se nám přestane prokrvovat, tak přestanou vlastně jako, začne to odumírat. Začnou tam být nějaký problémy. A ať už je to něco z vnitřních orgánů, a nebo ať už je to svalový, kloubní, prostě, nebo jako z pohybového aparátu, tak prostě to přestane fungovat. Takže vlastně veškerý rehabilitace, regenerace, a v podstatě i jo, i ten metabolismus je o tom, že vlastně se to prokrví, to tělo. Protože, a vlastně jeden ze způsobů, jak to tělo prokrvit, je se hýbat samozřejmě. Jakýmkoliv způsobem se hýbat a hýbat se ve všech prostě částech toho těla. Nedělat jednotvárný pohyb. A jít do nějakého zahřátí, takže... Určitě, že jo, víte, tak třeba máme doma s Lukym to červené světlo, tak zase, jo, píšou, že to je takový, dalo by se říct, jako všelék na všechno možný, na pleť, na klouby, na regeneraci, na svaly, na všechno možný. A zase je to jenom o tom, že to samozřejmě tak jako je to světlo jako sluníčko, takže to má vliv i na psychiku, ale jako je to... O tom, že to prokrvuje, všechno prokrvuje. Veškerý mastičky, pokud tam nejsou nějaký vyloženě tlumící látky nebo kortikoidy, já nevím co všechno, tak je to jenom o tom, že vás prokrví. A jestli je to termolka s konopím, anebo jestli je to opodeldok s nějakým kafrem, nebo je to nějaká thajská mast, tak všechno je to o tom, že to prokrvuje. A proto to funguje. Tak stejně tak si myslím, že bychom se měli prokrvovat i zevnitř, aby se ten organismus vlastně nastartoval. A za mě to prokrvení dělají tadyhle ty tři základní věci. Ostrá, kořeněná jídla a kofein, nebo teda tein z čaje. Jo? Takže tak to můžeme prostě dělat. Tím myslím ostrá jídla, třeba i fakt pálivý řetkvičky. Že jo? Já prostě miluju pálivý řetkvičky, mám ráda pálivý papriky. Takže tohle to všecko vlastně já tak jako běžně dělám. Takže pak si říkám vlastně, že já možná fakt jako ten zrychlený metabolismus nemám od přírody. Když vidím mýho tatínka, který má teď v tuhle chvíli asi tak 140 kilo už a asi už brzo natáhne bačkory, prostě tam schně na tom gauči svým, tak protože se prostě odmítá cokoliv, tak... tak ten asi rychlý metabolismus nemá. A vzhledem k tomu, že jsem po něm, tak asi to úplně tak jako neto, no. Takže těmhle způsobem, ano, bych zrychlila metabolismus a hlavně říkám i ten pohyb, jakýkoliv pohyb nám vlastně pomůže k tomu zrychlení toho metabolismu. A možná by nám teďka v zimních měsících zase, že jo, pomáhá někdo, doporučuje, někdo má rád otužování. O čem je otužování? Zase jenom o tom, že se prokrví tělo. O čem je knajpová terapie? O tom, že se prostě prokrví tělo, prokrví se ty nohy, prokrví se teplá studená voda, prostě všechno, všechny buňky v těle vlastně se nám díky té teplý studené vodě prokrví. Jo, takže je to prostě o tom. A přemýšlím, jestli mě jako ještě napadají nějaký jako super potraviny, které by mohly jako nakopnout metabolismus, jako jet na trhu toho spousta, co a každý má jiný zkušenosti, zase někomu může zabrat to, jinému ono. Přemýšlím, teďka mě úplně jako fakt nic nenapadá vyloženě, že bych ti řekla, kup si tenhle drink a víš, že ti to prostě nakopne metabolismus. Těžko říct, jako, a říkám, každý má jiný tělo, jinak to přijme, jinak na to bude reagovat. Jedu dál. Naďa. Ahojky, Naděnko. Ahoj, Dančo. Po dlouhé době mám chvilku a se zaujetím poslouchám. Kalorické tabulky jsou super. Mám i od nich váhu, kdy se propojí. Jen se zeptám na pohyb v tabulkách. Dá se podle toho řídit? Naděnko, z mý zkušenosti dá. Myslím si, že jo, jako určitě
to musí člověk brát tak jako s rezervou, ale určitě, určitě se to dá, jako vím, že prostě vždycky jsem si uměřila jako hodinky, když jsem je v tu dobu používala, hlavně ze začátku, když oni s tím vylítli, tak my jsme byli první, kdo jsme to testovali jako s Lukym, jo. Takže kdysi dávno, když to úplně začínalo, a vím, že to tak jako sedělo, že prostě jsme si, jasně, tak jako další věci, že jsou hodinky a měření tepu hodinkami na rámky. Pokud bychom chtěli být super přesný, tak bychom museli mít hrudní pás k hodinkám, který se dává pod prsa, musí být dobře upevněný, musí být vlhký a být to samozřejmě propojený s nějakou zase teda apkou nebo těma hodinkama a v tu chvíli dostaneme naprosto přesné informace o tom, kolik jsme opravdu spálili kalorií a v jakým jsme jeli tempu a podobně, protože i ty hodinky se musí, měly by se brát s rezervou, takže ale nemyslím si, že by se to nějak extrémně rapidně lišilo, ty kalorické tabulky jsou tak jako zprůměrovaný. Jasný je, že já teda nevím, teďka mě jako napadá jediný to, že vlastně člověk si tam dělá ten svůj profil, zadává tam výšku váhu, že jo, a kolik by třeba má jako cílovou váhu a tak a podle toho vlastně mu to tam všechno přepočítají. No a nevím, jestli ta sportovní aktivita se dokáže měnit podle toho profilu, podle toho nastavení profilu toho člověka, myslím si, že ne. Tím chci říct, že jinak bude spalovat člověk, který má 100 kilo a jinak bude jako spalovat člověk, který má 60 a je vysportovaný. Jo? Takže tam díky tomu se budou ty hodnoty tak jako lišit. Jo? Že většinou to tak bývá, že čím větší jako je to začátečník člověk a čím těžší je a vlastně cvičí, tak je to pro něj tak náročný, že většinou spálí mnohem víc těch kalorií, než třeba, jako že kdyby jsme šli na trénink spolu, prostě já a nějaká 100-kilová slečna, která začíná, tak já tím, že prostě mám fyzičku, když teďka to taky ne, ale když jsem teda měla fyzičku, tak bych se držela třeba na nějaký nízký tepovce, na nějakých třeba 115 tepech a ona by byla na 170 a umírala by. Jo, takže to pak způsobí to, že každá z nás spálí úplně jiný počet kalorií. Takže tohle to tam že jo, úplně že jo, samozřejmě sedět jako nemůže, ale je to tam určitě nějakým způsobem zprůměrovaný a dá se podle toho řídit. A určitě bych jako neplašila, jakože, že já zrovna bych měla být v nějakých jiných hodnotách. Naopak si myslím, že co se může stát, že spíš si myslím, že se stane ta varianta, že spálíš ty víc kalorií, než tam je ta daná sportovní aktivita daná. Protože to jako pokud samozřejmě teda děláš, co je v tvých silách, jako můžeš samozřejmě si zacvičit tak, že z tebe nekápne ani kapka potu a ani se nezadýcháš a prostě odflákneš to, tak v tu chvíli zase si musíš říct, jo, tak tady to asi úplně sedět nebude. Ale v ten moment, kdy je to vlastně o tom, že jako se snažíš a makáš a jedeš ze všech sil, tak si myslím, že je to o tom, že spálíš ještě víc kalorií, než je tam ten daný průměr. Možná to už jde i propoj. Já jsem teďka v té placené verzi jsem nebyla popravdě. A možná, že tam bude už i jako možnost propojit to s těma hodinkama s nějakou svojí apkou. Kdy většinou to funguje, že tak doma jako Apple, tak to už se dá pak propojit třeba se zdravím a tak, takže ono to tam třeba by dokázalo dostat i vlastně hnedka tvojí aktivitu už automaticky do těch kalorických tabulek. Ale nevím teďka, jo, to spíš jenom tak jako uvažuju, co už v dnešní době je dost naprosto jako, nebo běžná věc. A to by tak mohlo být, takže to by bylo úplně, že jo, optimální, aby si nemusela tam naklikávat svoje konkrétní kalorie a tak. No. No. Ale jako říkám, dá se určitě podle toho řídit. Mě třeba zajímavý, že teďka, jak chodím se učit vlastně s bubeníky, bubnovat, nebo jednou bych chtěla bubnovat, jo, ale zatím mi dali do ruky to chrastidlo a tam je hrozně vtipný, že vlastně já život takhle strašně chrastím a takže ty hodinky prostě pořád jedou ty ruce 3 hodiny takhle nahoře a furt se hejbe a furt se prostě s tím nástrojem mydlí takhle
a docela velký intenzitě, takže jako to ze mě normálně leje, i když jako stojím. A tak to mám vždycky úplně zavřený kroužky, to jak jsem strašně makala a cvičila, jako, tak se musím vždycky smát, říkám, no, tak to jo. To bych, to asi jako úplně taky nebude, tak jak se, jak to to. Takže jenom chci říct, že prostě někdy ty hodnoty můžou být samozřejmě zkreslený. A nemůžeme úplně všechno brát jako na 100%, ale vždycky všechno brát tak jako s rezervou orientačně a tak nějak selským rozumem si prostě dosadit jako jo, dobře, tak asi jsem to úplně tak ne to, tak příště zaberu, nebo jo, prostě brát to tak. Tak, ahoj další. Katy ti budu... Jo, Míša. Ahojky, Míšo. Ahoj, Dančo, cvičím třetí plán a bolí mě kotníky. V botech cvičit nedokážu, běžně nosím barefooty a v klasických botech nevydržím. Napadlo mě využít bandáže na kotníky. Může to pomoci, máš zkušenosti, díky, Míša. Tak to je, jsem ráda, že jsi rovnou odpověděla na ty boty, protože to by bylo první, co bych ti doporučila. A naprosto chápu, že když nosíš barefooty, tak to už je potom... svým způsobem jedno, jestli seš v botech nebo v barefootech a v klasických botách nevydržíš, to mu taky úplně rozumím. Zkusila bych to s tou bandáží. Zkusila bych to s bandáží na kotníky. No, obynadlem to asi jako nestahovat. Prostě opravdu si koupit klasickou bandáž na ty kotníky a to si myslím, že by mohlo hodně pomoct. Takže to s tím určitě vyzkoušej. A ten třetí plán je hodně, hodně náročný. Tak první byl úplně skákací, v tom třetím se taky hodně, jako, nebo spíš se furt tak jako hýbem na těch nohách. A ty kotníky bolí, protože celá ta noha není třeba tak zpevněná, jak by měla být. Byť chodíš samozřejmě v těch barefootech, tak tam je něco jiného je chodidlo a něco jiného je prostě zase už ta další část nad tím chodidlem, kdy je potřeba i ty kotníky vlastně jako zpevnit, respektive zpevnit to okolo toho kotníku, zpevnit achilovku nebo prostě kolem té achilovky a posílit to. No a takže já třeba, když vím, že když jsem hrála volejbal závodně, tak tam prostě jsme furt, že jo, skákali pořád na špičkách a museli jsme mít jako hodně, hodně silný jako... odrazy, nebo atleti, že jo, když jsou a potřebují mít silný odraz, rychlej běh, se hodně prostě posilují kotníky, se říká, že se posilují kotníky, takže je potřeba to všechno prostě kolem toho zpevnit, no. Můžeš určitě tomu pomoct dělat to... Nic. Je to nějaký dopravce, protože mi veze nějaký balíček. No. Uvidíme. Můžeš tomu hodně pomoct k tomu zpevnění těch kotníků a se dá pomoct výponama. Cvičit vlastně výpony na lítka nebo třeba s gumičkou v sedě, když si sedneš, natáhneš nohy na zemi před sebe, vezmeš si gumičku a vlastně si ji takhle jako dáš za ty špičky a vlastně budeš tlačit proti té gumě. Jo, jakože do špičky a přitáhnout, takže flex, propnout, tak tím můžeš hodně ty kotníky zpevnit a můžeš to dělat vlastně i v různých jako polohách, jakože ty kotníky rovně, pak můžeš ty nohy vytočit takhle a můžeš i jako tímhle způsobem, to už bude třeba hůř, jako jo, aby vlastně ze všech těch jako stran se posílili a zároveň pak můžeš to udělat jako obráceně, kdyby si to někde zahákla, teď přemýšlím tu gumičku, a zase těma špičkama jí jako přitahovat tu gumu k sobě. Tak to jsou prostě způsoby, jak třeba posílit kotníky a nebo vůbec kolem těch kotníků to zpevnit, aby nebolely. No pak se dají použít samozřejmě nějaký labilní plochy, ale to už je zase o tom, jo, třeba ty takový ty čočky na sezení, co jsou takový ty ježatý nafukovací čočky nebo bosu, tak na tom se dá taky krásně jako posílit samozřejmě celá noha od chodidla až to, ale to už je zase si myslím lepší, když by si do toho šla tak začít pod nějakým dozorem, protože by se člověk spíš tak jako neublížil.
nebo opravdu začít podle nějakého kvalitního videa. Funí Belmondo, pod dveřma jsem se lekla. No, takže to jsou způsoby, jak ty kotníky posílit. A samozřejmě by bylo dobré to skákání nebo to cvičení na nějaký měkký podložce. Já jsem dokonce teďka viděla někde v nějakém e-shopu podložky právě na cvičení domácí na skákání. A teď úplně jsem si vzpomněla, že já jsem hledala podložky na cvičení a tohle to mi tam jenom tak jako, jak člověk roluje, jo, tak to tam to, a jsem říkala, no, to je zajímavý a už jsem se k tomu nevrátila, takže já se na to ještě podívám. Že byly protiskluzný, to mě zaujalo, že jsou protiskluzný, takže si člověk vlastně to dá doma třeba na plovoucí podlahu a může na tom bezstarostně skákat, hopsat třeba i bosky, takže to by bylo jako taky řešení, taky super. Tady straší dneska. Hajek mi něco tiskne tady. Oh, ještě rozsvítit by mi mohl. No, takže tímhle způsobem taky můžeš prostě posílit ty kotníky a zkusit, pokud by to šlo, tak zkusit cvičit na něčem měkčím, na nějakým měkčím povrchu. A jo, to tady hledám. No, a tak. A bandáže jako určitě by mohly pomoct. Myslím si, že jo. A určitě pak třeba po tom cvičení zase je dobrý ty nožky celý namazat nějakou prokrvovací mastí, ať už termolkou, nebo prostě něčím, co máš ty ráda, co preferuješ, co třeba už máš vyzkoušený, aby se ti to hezky prokrvilo a zregenerovalo tím pádem rychleji a byla si zase fit do druhého dne. Já jsem teďka, holky, zrovna dneska, protože včera jsem byla na sambě tančit, že se učím karnevalovou sambu a měli jsme záskok, takže jsme měli úplně jinou trenérku a ta nám dala takový záhul, že já jsem byla úplně vyřízená. A což by mi jako nevadilo, ale my jsme celou hodinu byli na špičkách, jakože na vysokých špičkách, nebo na, ono jsou to pološpičky, jo, ale prostě si dovedete představit. Takže celou hodinu fakt jako na špičkách, jako v botech, normálně já mám tenisky taneční, tak prostě na špičkách. No a mě v noci chytali takový křeče do lejtek a vůbec do těch kolem, do prstů a do všeho. Takže nejsem na to vůbec zvyklá, já už ani nechodím, že na podpacích nic, takže pro mě je tohle to úplně jako šílenýho něco. A nevzala jsem si vůbec žádný hořčík ani nic, protože mě to nenapadlo. Až v noci, když jsem tady trpěla jak zvíře, tak mi došlo, že jsem udělala tu chybu, že jsem si nevzala hořčík. No ale koupila jsem si teďka, my jsme totiž měli hořčík ve spray, magnézium ve spray. A já jsem tím stříkala Matýska, když začali zít právě hodně na kole na tom cyklokroužku, tak měl v noci právě křeče. A nechtěla jsem mu dávat úplně magnézko, aby se po něm nepokáknul, takže jak on pije jako magnézi normálně, ale to tak jsem koupila tady ten spray a úplně nějak se mi prostě nezdál a když se tím nastříkal Luky, tak měl potom vyrážku dost velkou. Takže jsem zhodnotila, že to asi není úplně dobrý nápad tím to malý dítě stříkat. No a teď se mi podařilo vlastně sehnat od firmičky, teď si myslím, Anele se to jmenuje, Anele. Vyskočil to na mě na Facebooku jako reklama, sponzorovaný příspěvek, je to prostě česká výroba tady a holky tadyhle ten olej s tím magnéziem zašlehali do másla. A takže jsem si to okamžitě koupila a musím teda říct, že hned ráno, jak jsem vstala, tak jsem si prostě namazala celý ty nohy, protože to bylo fakt jako šílený. A okamžitě jsem fakt cítila úlevu, jako fakt super. A Luky se s tím taky mazal, jak má ten kotník teďka vlastně se šroubovat, nebo už teda ne, má venku šrouby, ale jak bude rehabilitovat, tak taky potřebuje něco, čím to bude to. A tak si namazal a žádná reakce, všechno v pohodě, takže ten otestoval na své citlivé kůžičce, že i on to zvládne. Takže to můžu teda vřele doporučit, i když takhle třeba bolej ty kotníky, tak ono to není jako přímo o těch kotnících, o těch kloubech, ale tuž věřím, že to je i o těch svalech a úponech kolem toho kotníku, to je to, co tam třeba bolí a na to může pomoct samozřejmě magnézium a vůbec nějaká právě ta prokrvující mastička, krém nějaký, a nebo třeba tadyhle ten hořčík, já se na to podívám, jestli to teďka tady rychle najdu, že bych vám to... Ve máslo zkusím.
Anela. Šlehaná tělová másla. Anela hořčíkové máslo pro uvolnění. Hledám anela.cz. Klidné nožky. Klidné nožky se to jmenuje. Tak já vám to sem dám, kdyby vás to zajímalo. Protože teda za mě je naprosto super. Doufám, že se propíše ten odkaz. Jsem tam teda klikla na nějaký dárkový balíčky, koukám, jo. Ale oni to mají i zvlášť. Je to teda jako strašně drahý, ale zase věřím, že to vydrží hodně dlouho. Nebo strašně drahý, co záleží, no. Ale vyplatí se teda. A fakt jako musím říct, že jsem cítila opravdu hned úlevu, jako. Že kdybych se tím bývala namazala večer, tak jsem se možná těm křečím fakt úplně vyhla. Takže doporučuji, tady to jsem teďka vyzkoušela nově. No a zafungovalo mi to. Takže toť k těm kotníkům, tak snad to bude ti stačit, Myško, takhle. A jedu dále. Danuško, dala jsem to do skupinky k tobě, ten krásný příspěvek, čeká to na schválení. Ten o tom těle, jo, já vím, že jsem to viděla, že jsme to sdíleli obě dvě. Tak vidíš, já se na to pak podívám, jestli to Luky už neschválil, tak já se na to kouknu. Mě nastartovala každodenní chození na deck walking, cvičení s Dančou a káva, jo. To kafe fakt jako jo, ono na kafe jako za mě opravdu není nic špatného, jo. Ale aby fungovalo, tak je lepší jako bez toho mlíka, no. Jakože fakt si dát prostě preso. Tak to funguje několikanásobně lépe, jako, jo, nebo jak to říct, než když je to prostě s tím mlíkem naředěný, jo. Takže tam to prostě brát třeba i jako fakt, jako šota, prostě jako když si dáváte, já nevím, panáka prostě slivovice, tak si takhle prostě dáte malý presíčko, kafíčko prostě, který vás zahřeje a ještě vás takhle nakopne. Takže to může být jeden ze způsobů. No, tak děkuji. Já taky děkuji. Otužování, jasně. A když zadám pohyb, tak mě jdou hodnoty do kopru. Jsem ráda, že splním aspoň 90% hubs. No, tak víš jak, no. Mám kuchyňskou váhu, která se propojí, zváží jídlo a je to v tabulkách. No vidíš, to už jsou vychytávky, to je úplně super. Klidně si sem hoď, Nadí, jestli tady ještě seš, tak sem klidně hoď odkaz na tu váhu, co se propojí s tím jídlem, protože to popravdě neznám, my máme váhu, respektive Luky má váhu od Garmina, vyloženě jako osobní váhu, tak má od Garmina propojenou s Garmin hodinkama a s Garmin aplikací, kde vlastně mu to spíš jako zase o tom, že ho to váží, a měří mu to tuk v těle a zapisuje mu to zase do té aplikace v tom Garminu a tím mu to pak navrhuje, jak moc se má hýbat a podobně. Jo. Tak to je taky jedna z možností, ale kuchyňskou váhu nemám. Takže to se určitě klidně si sem hoď odkaz můžeš. Ahoj Dančo, mám prasklý meniskus. Na kontrolu jdu až na konci listopadu. Pokusíš se. Do té doby nesmím téměř nic, kromě procházek. Co bys mi poradila, abych nezůstala bez cvičení? Děkuji. Haničko, no tak jasně, nemůžeš nic, co se týká jako nohou, nemůžeš žádný, že jo, hopsání se nedoporučuje určitě, žádný dřepy, výpady a tak. Ale na druhou stranu si myslím, že tak určitě můžeš chůzi, určitě by si mohla i Nordic Walking chůzi a s mírou. A věřím, že bys asi může dělat problémy i klečení, ono to záleží, no, jak ten meniskus tam zlobí, jestli se ti tam někde plácá a pak se prostě dostane do nějaký mezery, kde se ti skřípne a to je vlastně to, co bolí. A pak zase uděláš nějaký pohyb a on se zase odplave někam na druhou, jako tak on není úplně utržený, takže tam neplave jako celý, ale na něčem visí, že jo. Takže
nebo je prasklina, takže že prostě může trošku plandat a to tam může způsobovat nějakou bolest, takže může třeba bolet i to klečení. Ale pokud to třeba nebolí, tak vlastně můžeš jako dělat v podstatě všecko jako nedynamickýho. Nemusíš se úplně prostě přestat hýbat, že je spousta cviků na horní polovinu těla, je spousta cviků v, já nevím, v sedě, v leže na zádech, můžeš se určitě hodně protahovat. A určitě by si mohla, si myslím, jít plavat, možná by šlo i kolo, tak jako na lehoučkej převod určitě, ne žádný kopce, samozřejmě ne nějaký extra hamtání, ale určitě bych jako to nezazdívala tím, že prostě mám prasklý meniskus a nic nemůžu, já si myslím, že můžeš naopak jako spoustu věcí, ale je prostě jenom do té míry, než za prvý tě začne to bolet, že jo, nějakým způsobem, takže tu nohu nějak jako z toho vynechávat, z těch cviků. Když si prostě najedeš na nějakou mojí desetiminutovku, třeba na, já nevím, na prsa, na ruce, nebo na břicho, tak určitě jsou tam cviky, kde třeba teda ta noha se zapojí, no tak to vynecháš a prostě dáš si cvik další. Jo, takže já bych tam úplně jako nekončila. Spousta cviků s balonem by se určitě taky dala na míči. A posílit třeba i ta noha, i ta sama, samotná noha se dá jako posilovat v natažení třeba jeho zadeček, nebo tak prostě, jako těch cviků je fakt spousta, já bych musela takhle jako nevím přesně, jak jako uchopit tu odpověď, ale můžeš prostě zjistit cokoliv, kde ta noha ti nebude jako ta bolest, nebo to, co to s těm dětí nebude jako překážet. Jo, a nepůjde to přes nějakou bolest, tak to určitě jako můžeš prostě cokoliv. Jenom prostě pustíš si nějaký video, jakýkoliv, to nemusím být já, prostě jakýkoliv video na YouTube na se cvičením si pustíš a řekneš si, dobrý, tak tady to ve stoje zvládám, tohle v leže zvládám, super, pokračuju dál a pak je tam něco v kleče, jo, to bolí to koleno, tak to nebudu hrotit, přeskakujem a popojedeš si myší prostě na další cvik a jedeš dál, jo, takže tam bych to jako uchopila tady tím způsobem a chodit určitě, jo, protože zase to úplně, ať se to právě i prokrvuje. Zase jsme u toho prokrvování, jo. Takže i to kolem toho kolene, ať pořád jako je nějakým způsobem v pohybu, protože nejhorší je, když přestaneme se úplně hýbat, jako s tím hýbat, s nějakou tou částí těla, kde máme ten problém, tak pak už to jako se hrozně těžce pak jako rehabilituje, nebo těžce, dlouho to pak trvá zbytečně. Takže to určitě jako můžeš svým způsobem cokoliv. Jako, já když jsem měla udržený vás, křížovej vás v koleni, což nechci teďka nějak hodnotit, co je jako horší, co je lepší a tak, protože každý to máme subjektivně a jinak to vnímáme, tak vlastně jako doktor říkal, že já vůbec jako na operaci nemusím, že člověk může fungovat i bez toho vazu, jo, jakože to, že to bolí, dobrý, ale tak když se to okolo zpevní, tak vlastně jako to nepotřebuji a když nebudu chodit ty strašný závody, co jsme tenkrát chodili a běhali, tak vlastně to vůbec jako není potřeba řešit. Takže je to doktor od doktora zase. Ale samozřejmě, když je někde něco takhle špatně, tak se na to pak dokáže nabalit spousta dalších problémů, když se to neřeší, pokud nám to zasahuje třeba do držení těla. Jo, a když to třeba bolí, jakože mě ta noha někdy bolela, někdy nebolela, tak když v tu chvíli, kdy bolí, tak si ulevujeme od bolesti. A ulevujeme si tak, že většinou tu část těla, ať už je to rameno, ať už je to kyčel, ať už je to kotník, koleno, tak to začneme odlehčovat. A tím, že to odlehčujeme, tak vlastně mnohem víc zatěžujeme tu druhou polovinu těla, která nám to teda musí podržet, aby jsme vůbec mohli fungovat. A to je ten jako velký průšvih potom, protože když se to děje dlouhodobě, tak se nám rozhodí kompletní držení těla
a to pak způsobí spousty dalších přidružených prostě problémů, ať už s krční páteří, s bederkou, prostě se vším možným, to už pak má vliv úplně na všechno. Takže i jeden jediný bolavý kotník, když vás bude bolet prostě delší dobu a budete i nevědomky mu vlastně ulevovat, tak za rok, dva, tři prostě začnete mít jako problémy třeba s krkem a říkáte si, tyjo, proč, jo? No, protože prostě už ten kotník je něco, co nám to může způsobit. Jo, takže tím chci říct, že vždycky, když jsou nějaký takovýhle potíže, tak za mě je vždycky lepší to vyřešit. I když operací, i když nevím čím, tak buď být pod neustálým dozorem fyzioterapeuta, který vás dokáže zastabilizovat a ohlídat to, abyste nepřetěžovali jenom tu jednu část těla, ale zapojil vám i tu druhou, anebo to fakt vyřešit operací, nebát se toho a jít prostě dál. A byste to měli srovnaný. Jo. Takže tak to těko k menisku, co mě napadlo. Tak tady se hledá váha. Zdravím, Dančo. Když mám dvakrát v týdnu intenzivní trénink capoeiry, výborně, tak se někde potkáme a tam budu chřestit s brazilskou tam batucadou a ty budeš vystupovat s capoeirou, to by šlo. A zároveň mám tvůj plán snadné hubnutí, ale nezvládám cvičit časově podle plánu. Kolikrát za týden je třeba minimálně cvičit, abych zhubla. Silvinko, ti budu říkat, nevadí. Silvinko, já ti odpovím jinak. Nemusíš vůbec dodržovat ten plán. Můžeš si jet úplně podle toho, jak se cítíš, že prostě přijdeš domů a řekneš si, teď chci cvičit, ale kdyby tam na ten den bylo jako volno, tak prostě volno si pošsuneš a jedeš dál prostě, co je za tím volnem. Jo? Stejně taky tam 30-minutovka, cítíš se unavená, ty jo, to nedám prostě, tak si dáš volno a zasvičíš si tu 30-minutovku třeba až další den. Pak máš extra super energii, tak si dáš třeba dvě ty videa za sebou, pak energie není vůbec, prostě dáš si volno. Takže to je jako to, že nemusíte fakt dodržovat ten plán den po dní. A pokud máte takhle nějaké svoje jakýkoliv cvičení, ať už někdo že běhá, jezdí na kole, někdo takhle cvičí, ať už je to capoeira nebo nějaký crossfit, kruhový trénink a podobně, co něco fyzicky náročného hodně, tak já jediný, co tam jako zdůrazňuji vždycky, že můžete si k tomu přidávat ty moje videa, jakkoliv se vám zlíbí, kdykoliv prostě budete mít tu energii, tak si zacvičíte. Ale za mě je určitě důležitý dodržet minimálně jeden den v týdnu volno. Absolutní volno, kdy nebudu dělat vůbec nic. A nejlépe dva dny volna. Jakože opravdu si dát prostě dva dny volna, maximálně nachodit nějaký kroky, ale těch 10 000 jako stačí a nepřehánět to žádnou třeba ani s mojí krokovou výzvou. Jo? Prostě opravdu jenom rehabilitační procházky a všechno v klidu. To je totiž strašně důležitý, protože když tam nebudete mít ten odpočinek, tak právě taky to hubnutí nepřijde, protože to tělo bude přetížené. Takže to jde pak ruku v ruce. Jo, na jedné straně je sice fajn jako se hýbat a čím více budete hýbat, tím víc byste měli hubnout, ale když to bude až zase přes čáru a nezvládne tam to tělo tu regeneraci, tak pak to vlastně má úplně taky nulový efekt, ten extrémní pohyb. Takže cvič si, jak potřebuješ, kdykoliv budeš mít náladu, ale zkus dodržet aspoň jeden den v týdnu opravdu volno. Jo, a tak jako když tam bude moje 10-minutovka a budeš mít náladu, tak si ji zacvič, jako můžeš to brát jako den volna, když to nebude nějaký extra záhul, protože těch 10 minut, jako to by se dalo souhnout. Ale prostě, když si tam dokážeš fakt dát jako jeden den úplnýho prostě gaučing televize a prostě pohodička, tak by to bylo super, jo. Aby ti to fungovalo, aby toho právě nebylo moc, protože pak je toho prostě hodně a buď to vám to tělo nějakým způsobem vypoví službu nějakou chorobou, nedej bože, virózou a podobně, anebo nebudete právě hubnout a budete vyřízený. Jo? Takže toť k tomu, jak to nakombinovat se svým cvičením. Jiřinka.
Zdravím, měla jsem poznačené dnes v 9 hodin, ale vysílání je nyní a dotaz. Taky po operacích kolen meniskus a už to bolí při každém pohybu. Díky, už jsi mi odpověděla. tak jsem ráda, že jsem ti odpověděla. Omlouvám se za to. Spožděné jako vysílání, já jsem to pak předělávala, už včera myslím, jsem to předělala, protože jsem musela ráno odjet kvůli naší stavbě, co stavíme dům a bylo to prostě neodkladný, takže jsem to musela takhle pošoupnout na druhou hoďku, protože zítra taky nebudu mít vůbec čas, takže proto se to takhle šouplo a jsem tady až teď, tak jsem ráda, že jsem ti odpověděla. Je to prostě potřeba, fakt jako za mě je potřeba to vyřešit. Blbý je, že mám prostě kolem sebe spoustu lidí, co bohužel jako jdou na operaci a prostě jim to nepomůže, protože buď jim to zprasí ten doktor, nebo se tam stane ještě něco, já nevím co. Ale jako hlavně, co já si teda myslím, že v těchto případech je za problém, že nepodstoupí lidi žádný kvalitní rehabilitace po tom zákroku. A to je mnohem větší průšvih, jako než jako nějaký další úraz třeba. No. Prostě každý zákrok v těle je potřeba zrehabilitovat. Ale ne prostě ne na žádanku od lékaře nějakou vodolečbou a balonkováním, ale prostě opravdu najít si kvalitního fyzioterapeuta, a který se vám opravdu hodinu bude věnovat, že se vám chce věnovat, protože mu za to zaplatíte, a ne, že to bude někdo, já nechci to prostě schazovat, já věřím, že jsou i ve státních ústavech kvalitní zaměstnanci, ale nesetkala jsem se s nima, teda bohužel já osobně. Takže prostě tam většinou bývá ten průšvih, že tam nenastala ta rehabilitace, která by měla. A kdybych já nezačala rehabilitovat to svoje koleno, který vlastně, já mě po té operaci to koleno bolelo půl roku. Fakt mě bolelo půl roku fest, že jsem nemohla na něm ani klečet. Prostě Luky, ten měl tu samou operaci a za 3 týdny od prostě operace už normálně jako fungoval a za měsíci klekl a za 2 měsíce si sedl na paty. A já půl roku nic a fakt jsem byla z toho zoufalá. Já říkám, to není možný, mě to furt bolí, to prostě jsem nějaký hypochondr nebo co. No a dostala jsem se do rukou fyzioterapeutce na doporučení tenkrát v Praze, to už je strašně dlouho. A říkám, prostě mě bolí koleno, jdu sem s kolenem, já už fakt nevím, co s tím. A ona mi na to řekla, no jo, ale vy máte dysplazii kyčlí, vy máte špatný kyčle, to mi do té doby nikdo neřekl, jo. To mám od malička už. Takže to máte dysplazii kyčlí, to mi, dokud nesrovnáme ty kyčle, tak se vám v životě nemůže srovnat koleno, jo, protože to všechno spolu souvisí. Takže jsme začali rovnat kyčle. A já jsem po, já nevím, měsíci, jako já jsem teda chodila 4x týdně na ty rehabilitace, ale po měsíci rehabilitací jsem byla fit, jako. A bez bolestí kolene a bez bolestí zad, jako jo. Prostě fakt, jako, je to prostě o tom, na koho narazíte. A komu budete, jako, věřit a jestli budete pokračovat v něčem, co nefunguje, anebo jestli zkusíte nějakou změnu. A někdy bohužel těch změn musíme udělat jako víc, než si přejeme. A oběhnout více lidí s více názory a více metodami, než najdeme to správný. Jo. Takže hlavní prostě je, když jdete na takovýhle operace, ať už je to jenom, když teď to zase řeknu hrozně blbě, ale když je to jenom blbej meniskus, což takhle ty doktoři to třeba i říkají, jako, tak to neznamená, že není potřeba rehabilitace a nějakým způsobem to koleno zastabilizovat a zprovoznit to všechno kolem tak, aby už nebyl ten meniskus přetěžovaný, protože on praskl z nějakého důvodu, že jo? Praskl nebo se utrhl, protože tam nebylo něco třeba tak kolem zpevněného, jak by mělo být. Takže je dobrý i tu rehabilitaci absolvovat už jenom z toho důvodu, aby se nám to třeba nestalo znovu. Jo? A to se dá. Dá se to zpevnit všechno kolem a dá se to tělo postavit do takových jako postavení, aby už jsme se tomu mohli jako preventivně vyhnout. Jo? Hm.
Jsi Lvinka ještě. Děkuji, spíše ty ostatní dny, kromě chození a kola nedělám nic. No vidíš, no tak, tak si dej jeden den volná, no a zbytek to tam můžeš nabombit pěkně. Jo, takže jako, že dvakrát týdně kapuera, to zase za mě není úplně dostačující pohyb. Takže jako, když vím, že jako ty tréninky jsou náročné, já jsem taky chodila na kapoeru, já jsem dělala bojový umění, takže vím, o čem ty tréninky jsou. Ale nemusíš se bát si přidat teda. Jo. Ale říkám, ten jeden den volna fakt jako minimálně si tam dát, jo, prostě hodně si na to myslet, aby tam ten jeden den volna byl. Hmm. A jestli prostě přijdeš z kapuery a řekneš si prostě, tyjo, dneska ten trénink byl nějaký jednoduchý, tak já si dám ještě tady 10, Danči, super. Když odpadneš, druhý den budeš nepoužitelná, čeká tě 30, říkáš si, ty vado, tak teď nevím, no tak si dáš volno a zacvičíš si tu 30 další den a pak si k ní třeba připojíš tu moji 10-minutovku. Jo, a prostě takhle si s tím pohrát, jako. Jet jako to video za videem postupně, ale nemusí to být přesně den po dní, tak jak to tam je, a můžeš si ty videa klidně spojovat dohromady třeba. No vidíš, teďka mě vlastně učil sambu Romulo Andrade, který zároveň učí kapueru v Praze, tak možná ho znáš, Romula. To je úžasný Brazilec, úžasný týpek, teďka čerstvě tatínkem. Tak ten je úplně pro mě jako top. No. Věruška ještě. Já budu muset končit, holky, já musím předat kobliha babičce tady a My dneska razíme za kulturou, jako byli jsme nedávno teda v divadle, po strašně dlouhý době jsme byli v divadle. Byli jsme... Ha, no, co já prostě, já nevím, já už v té hlavě jako nic neudržím. No, byla to neskutečná sranda. Takhle jsem se snad v životě nezasmála, jako my chodíme na komedie většinou, ale to byla taková prča. Ale teď se nespomenu, to bych se musela. Mám možná tady vstupenky na ploše ještě schovaný. Je to vůbec možný? Já fakt jako... Mně připadá, že už to mám v té hlavě tolik, že se mi tam prostě víc těch věcí jako nevejde, i kdyby já nevím co. No, nemám tady, to je úplně jedno. Ale byla to prostě strašná sranda. No a dneska jdeme do kabaretu v Praze. Se těším. A už jsme byli jednou na kabaretu. A teď se jdeme po druhý a to je zážitek, která pro mě úplně špičkovej, takže se musím nějak vyzbrojit a než tam dojedem, zaparkujem, než ten můj pajda tam dopajdá hlavně. Takže musím předat kobliha babíně. No. Takže se jdeme kulturnit taky jako od té doby, co měla Luky tu zlomenou nohu, tak je to pro mě nějaký náročný strašně všechno. Těším se, že vypnem, nebo já teda vypnu. A ještě Věruška tady píše, teda moje zkušenost, volně v říjnu meniskus a měla jsem jít na operaci. Odmítla jsem, cítila jsem, že tělo mělo krátký čas na opravu. Lékař tvrdil, že po 60 to už samo nejde, no a šlo a jsem za to ráda, že jsem se poslechla. Myslím, že tak to funguje vše, tělo umí mnoho věcí opravit samo. Určitě. Věruško spoustu věcí umí opravit samo, ale musí tomu člověk bezmezně věřit, jakože opravdu to musí mít právě v té hlavě a jako vůbec jako přijatý to opravdu, že tomu věří, tak pak v tu chvíli to jde. Dají se samozřejmě využít pak nějaký podpůrný prostředky, jako mě třeba hrozně pomohl právě v tu dobu ječmen od Greenways, zelený ječmen. To je takový opravář všeho druhu tady s tím směrem. A reiki v tu dobu mi tvrdil i můj reiki mistr tenkrát, že mi to opraví tu nohu, že ať nechodím na tu operaci. Já jsem tomu nevěřila, protože zase jsem tady v těch věcech jsem byla hodně nohama na zemi. Víc než teď, i když teď jako spoustě věcem jako věřím, ale do tohohle bych já prostě nešla. Protože vím, že to tam nemám jako bezmezně 100% nastavený, jo, tak to myslím.
A kdybych jako chtěla si to tam, tak bych musela na nějaký reparát, na nějakou regresi, abych si to tam někde přenastavila, protože sama bych to neudělala. Ale co chci říct, že já vlastně, když jsem byla na té operaci, tak on mi ten doktor nevěřil, že mám to koleno utržený. A do poslední chvíle mě měl za strašného hypochondra, mladá blbá holka, jednal se mnou jak no, prostě hrozný jako člověk, teda jednání, operatér výborný, ale jednání to je na přesdržku. Nicméně nevěřil mi. Já říkám, ale já prostě mám fakt problém. A tak mě, že mi teda veme jako na laparoskopy, aby se teda podíval, jako jestli to tam teda fakt mám a asi, aby mi zavřel jako zobák tím, že teda mě řízne a budu spokojená, že asi jsem chtěla strašně moc, aby mě jako kuchal, nebo já nevím co. Takže jsem šla na tu laparoskopii. Potom, co jsem se teda probudila z narkózy, tak pan doktor přišel, omlouval se mi, že opravdu ten vas je úplně v pytli, že tam vůbec není, že je to úplně rozmělněný, utržený, já nevím co všechno. A že tím, že právě mám tak dobře osvalenou nohu a prostě osvalený to kolem, takže to vlastně nebylo jako úplně poznat. Říkám, dobře, to je v pořádku. A pak jsem šla právě na tu reiki a na to, že ten mistr říkal, že mi to opraví, já nevím co všechno, brala jsem ten ječmen, ten jsem jako fakt pila jako v tu dobu intenzivně. No a k operaci došlo až za nějaký 2 měsíce, protože vůbec neměl čas, to bylo na Malvazinkách, nebo 2, možná 3 měsíce. A on pak za mnou normálně přišel, jako po té operaci a říká, on ten takový ten jako egoistický namachrovaný prostě týpek, tak mi říká, prej, já jsem u vás zažil něco, co jsem ještě v životě nezažil a já jako na něj koukala, jako co mi to tam jako to a on, já vůbec nevím, co vám na to mám říct, ale vám tam něco vyrostlo a ono si to jako na ten vas jako hrálo. A já, cože, co mi to tady velet? Říkám, jste si tam něco šňupnul na sále, ne? To jako není jako co to jako bylo? A on, no já jsem to prostě ještě v životě neviděla, já vůbec nevím, co mám k tomu říct, jenom vám to prostě říkám, že se tam něco dělo. Takže tím reaguju tady na Věrušku, že opravdu věřím, že spousta věcí se dá opravit, napravit, ale musí to mít člověk prostě absolutně tady, jako myslím v srdíčku a tady, že kolikrát je to tady, ale v tom těle to není, jo. Tak to musíte mít nastavený naprosto bezmezně takhle, že a určitě to tak půjde. A věřím, že to tak je, že to člověk má v sobě nějakým způsobem přirozeně daný, ne, že si to tam dokážu jako fakt nahrát, jo, protože plácnu, že jo, setkali jsme se s paní, která procestovala Afriku bez jediného očkování a byla v místech, kde prostě běžně jsou nemoce a nikdy nic nebylo. Prostě já jsem tam jela a věděla jsem, že budu zdravá. A to bylo celý. Jako jo, prostě. A já se žustá, jako. A já, kdybych tam jela, říkám, a taky nebudu nemocná. A chytím první chorobu. Protože prostě bych si to jenom řekla tady, jo. Ale tady bych to jako neměla. Takže tak jako funguje opravdu síla myšlenky, ale musí to mít člověk fakt jako nastavení. Ale věřím tomu, Věruško, že to opravdu jde. Nicméně je třeba dobrý mít k tomu nějakýho průvodce, nějakýho léčitele, když to řeknu takhle. A je to o tom prostě tomu fakt jako věřit. Jakmile je tam prostě nastoupí takový jeden jediný brouček, ale co když a co to, tak to fungovat nebude. Jo. Takže je to prostě prýma, když to má někdo takhle v sobě přirozeně daný. Doktor egoista blbec, no přesně tak, no. Tak ještě koukám, jestli jsem tady něco neto s tím souvisí, ano, ahoj Dančo, přišla jsem až nyní, dříve to nešlo, snad se mohu ještě zeptat, jsem 2. měsíc po operaci ramene, mám si pozastavit členství, moc děkuji, Jana. Janičko, určitě si pozastav členství a dej si to rameno dokupy. Určitě absolvuj všechny možné rehabilitace, které tě napadnou. Rozhýbávej, ať ti nezamrzne to rameno. Mastičkuj prokrvujícíma mastičkama, hřejivejma, chladivejma, jakýmakoliv tě napadne. Pořiď si červený světlo, lampu s červeným světlem, myš si na to
Prostě opravdu udělej pro to rameno maximum, protože jako rameno je jedna z nejhorších částí těla na rehabilitaci. A jakmile to zamrzne, tak je to velký průšvih a na dlouhou dobu. Tím to nechci teďka ti nahrát do hlavy, že se to stane, jo. Ale prostě fakt nepodceňuj to a opravdu běž do pořádné rehabilitace s opravdu kvalitním fyzioterapeutem. Zrovna teď nedávno dával post můj fyzioterapeut, kdy k němu přišel prostě člověk, který mu i už doktoři řekli, že prostě no, to už nerozhejbete, jako buďte rád, že tu ruku takhle zvednete, to stačí, jako a takový ty keci zase, jo. No a on se s tím tak jako smířil, pak navštívil nějaký rehabilitace, nic, prostě bolesti a tak, no a tak přišel tady k tomu mému fyzioterapeutovi a ten ho za 14 dní dal dokupy, jo. Takže fakt stačí, jako je potřeba narazit na správného člověka. Výborný jsou tejpy na podporu prostě toho ramene, a takže nechat se tejpovat různě, a jednou na uvolnění, jednou na podporu prostě těch svalů. A nepodceňovat to určitě. Nepřetěžovat to zbytečně ze začátku, takže moje cvičení nedoporučuju s bolavým ramenem, určitě ne. A rozhýbávat a zase rozhýbávat. No. A říkám, mazat těma mastičkama a určitě fakt jako na tyhle ty opravdu rehábka doporučuju červené světlo. Je to takový malý zázrak, jo. A my jsme kupovali z Brain Marketu, myslím. Já vám sem taky dám Brain Market, terapie červeným světlem. Máme jako tu obrovskou lampu, ale pak máme takovou maličkou, jako lokální, tu si dávám na obličej, když mi třeba bolí hlava nebo tak. A strašně moc to funguje. Za mě teda to fakt funguje a Luky teďka vlastně tím rehabilituje tu nohu a je to prostě totální pecka. Já ti sem hodím odkaz na Brain Market přímo na článek o terapii červeným světlem a můžeš pak se podívat a popřípadě si tam třeba i vybrat nějakou lampičku pro sebe. A to doporučuji všem a i jako na psychiku. Mě to, jako hodně mi to pomáhá na psychiku. Víte, že sama jsem taková labilní, jako... Jo, že mám prostě deprese od malička a mám to takový nahoru dolů, prostě lítám a tenhle ten čas a ten zrovna den, jako je dnes, kdy je totálně šedivo pod mrakem, tak to je pro mě totální jako zkouška, jako jestli to dám nebo to nedám, prostě já to nenávidím. Nesnáším podzim, protože končí léto, který miluju úplně nejvíc a potřebuji se odstěhovat do teplých krajin. Vím, že se jednou odstěhuji do teplých krajin, protože to nedávám prostě a nedělá mi to dobře. A tadyhle to světlo mi hodně pomáhá na tu psychiku a právě chodím do solárka, že jo, viděli jste teďka třeba asi můj příběh. Chodím do solárka, protože mi to prostě pomáhá na psychiku strašně moc. A nicméně i tady ta terapie tím červeným světlem hodně mi pomáhá třeba na dutiny, jo, když bolejí dutiny a tak. Takže fakt jako na zimu úplně ideální věc. Tady to červené světlo doporučuji všema 10. Máme nad tím samý pozitivní věci, nehledně na to, že to má vyhlazovat vrásky. Ale teďka dobrý světlo, tady vy nic nevidíte, jak už jsem točně to. Takže mě má to vyhlazovat vrásky, pomáhat pleti, aby lépe regenerovala. Takže doporučuji po všech stránkách. Budeme mladý, krásný a zdravý. A psychicky v pohodě. No, takže tak. Tak, děvčata. Asi vás opustím. Úplně se mi nechce. Popravdě se mě vůbec nechtělo do toho streamu, protože jsem byla tak mimo. Já jsem se i najedla, že jo, předtím. Že jsem tady tak seděla a říkám, já to nedám. Co já budu dneska povídat? Ale vy jste mě zase hezky rozpovídali. Jako vždycky, takže jsem tady s váma ráda. Ale teď už bych potřebovala jít fakt dolů a předat to dítě té babičce, aby jsme se mohli nějak večer připravit na ten večer. Ještě tam máme jako spoustu dalších restů, ale aby jsme se mohli připravit na večer a třeba udělat, zpracovat výzvu měsíční, že jo, a tak, jako to tam jsou další plány. Já bych potřeba ten den měl aspoň 50 hodin, a nebo bychom nepotřebovali spát, třeba to by bylo úplně super. To by bylo fajn. No.
Tak jo. Sonička, jsem na tom Danči úplně teď stejně a už druhý týden jsem na tom blbě, ač nevypadám na Facebooku a stále pomáhám pozitivem, protože to zrcadlím, tak je to lepší. Jako určitě, no. Jako pro mě, no už pod toho Mozolová, jako já jsem úplně na hadry a už prostě nějak to půjde. Nějak bylo, nějak je, nějak bude. A udělejme si to hezký, snažme se si to udělat hezký, jak jen to jde. A víc třeba odpočívat. A dělat si radosti, malý radosti třeba nějakým divadlem nebo kabaretem. A nebo nějakou větší radostí, třeba nějakou dovolenou. Že? No, tak jo, holky. Tak se mějte krásně. A uvidíme se za týden ještě někdy. A já pak odlítám pryč na dovolenou. To se těším. A takže pak tam bude další pauza. No, tak jo. Tak se mějte, děvčata. A jo, zdraví všechny, zdraví Miruška. Miruško, ani jsem ti ještě, já ti odpovím, nebo odpovím ti na tvoje dotazy, ale nemusíš si na tenhle den, nemusíš si na ty tetřevky brát vůbec nic speciálního, jenom nějaký teplý oblečení na procházku a nějaký plavky a věci na cvičení a to je všechno. Nic víc nepotřebuješ. Stačí malý baťůžek. No a krásný večer všem a já zdravím vás všechny, krásný zbytek dne. Tak jo, tak se mějte krásný, děvčata, a pa, pa.